Zdraví vás Mádru u dalšího pokračování Let's Play na hru Assassin's Creed Chronicles India. V předešlém díle jsme zachránili našeho mentora Hamida a zároveň jsme následovali jednoho templářského zmetka do dolů, nebo prostě do nějaké podzemní jeskyně, kde původně měla být nějaká první civilizace, nebo má tam nějaký chrám, to ještě nevíme. Nicméně máme tady čtvrtou paměťovou sekvenci tajemství dole, 1841, Amritsar, naleziště předchůdců. Hluboko pod templářskou základnou se rozkládá neobjevené naleziště předchůdců, o které jeví podezřel velký zájem templáři, jak jinak. Každopádně nezapomeňte dát palec nahoru, odběr mému kanálu, vpravo vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa a my jdeme na to. There's Sleeman. I need to find another route. A quicker one. Whoa. I need to watch my step around here. Seems things are a little fragile. Tajemství dole. Amritsar, naleziště předchůdců 1841. Arbas sledoval majora Sleemana na tajné naleziště předchůdců, skryté hluboko pod templářskou základnou. Bude muset vynaložit veškeré úsilí, aby se tímto záhadným místem s celou řadou křehkých struktur a prastarých smrtících pastí prokousal. Oh shit, časovka. 15 minut navýšení kapacity vábící munice, snížení hlučnosti vraždy při 10 minutách. Tak fajn. Budu muset asi trošičku hébnout. Pruser to bude asi možná s... k sakru, to je rozlehlý. Pruser to bude asi... s fragmentama animu. Jo, tady jde krásně vidět, co všechno se bortí a co ne. Jde to poznat. Naštěstí. Dělej. Ještě, že se dalo chytit tohle. Ale akorát vás to zdržuje v podstatě. Tak, super. A teď rychle nahoru. Nádhera. Tak, a nahoru nemůžu, bohužel. Tak jo. Mapa. Přeskočili jsme něco důležitýho. Hlavně nesmím přeskočit příběhovou truhlici, to by mě docela naštvalo. Ale máme tady... no tak. Vždyť jsem skákal. To je na dvě věci. No, naštěstí to není nijak, kdo ví, jaký zdržení. Zkusím to ještě jednou. Jo, tentokrát to šlo velmi dobře. Ale vzal jsem ho fragment. Moje mrtvola ho vzala, takže je to v pohodě. Ale ztrácím čas, což je blbý. Takže už to můžu vzít pěkně směrem tady. Aha, dobře. Takže ona to zase taková sranda nebude, no. Ano, občas to reaguje velmi zle, když neskočíte zavčasu, tak... on jakoby se chytne dolů a... je to zlý. Dobře, zatím se daří. No, tady máme Helix, ten 100% chci vzít. Jo, nepovídej. No, tady máme zavříno, takže musíme jít úplně jinudy. Možná se mohl použít Gčko. Bylo by to rychlejší. Yeah.
Ajajajaj, tak tady už máme neřády. Oh, tak ten mě dobře odpravil. Ten mě teda dobře odpravil, dámy a pánové, všechny tři životy. Myslím, že se vyprdneme na nějaký... Na nějaký kravinky, prostě budeme na hulváta. Ostřelovec východoindické společnosti blokují všechny standardní a těžké útoky ve dne. Ze předu nelze v jejich případě provést kotoulu, vetný útok, blablabla, dobře. Truhlice žádné, ale jenom je tady 7 úlomků animu, tak fajn. Otázka je, jestli musím semka nahoru. Jo, bohužel musím, protože... Jak na to tak koukám, tak tam je zrovna fragment, no. Doufám, že to neupozorní. Upozornilo. Au! Ty, on se skrčil a ten druhý mě odpravil. Wow, tak to je docela zajímavý. Jo, ale mám tady restart, takže... Jednoduše šance. Udělat to znovu a lépe. Tak, pojď. Who's there? Assassin! A žádný asasin tu není, to se ti jenom zdá. Tak, jdeme dál. Jo, takže oni si sem chodí na pokec vždycky. To rád slyším. Každopádně musím dávat pozor, abych nenarušil tamhle strukturu. Tady toho, protože pokud to spadne. Ne. Ty brďo, ono je to může i zabít. Tak to je fajn. Ano tak. To je hodně zajímavý. No tak logicky, že jo, šutry, který jsou nahoře. Když vám spadnou na palici, tak... Jasná volba, že jo. Aha! Jo, tak ono vyloženě u těchlech nejde je překvapit ze zadu. No, vám to tam vlastně ukazuje symbol prostě zákazu, že jo? Tak to bych se mohl snažit jak chcu, ale... Trošku víc opatrnějc, no. To je všecko, co potřebuju. Aha, on to tady dělá trošku kombinovaně zmetek. Nic to nebylo, to je v klidu, to se ti jen zdá. Já tam chci ten fragment, že jo? Tak. To je hodně blbý. Že bych je vysmoukoval z metky. Jo, sleduješ tak velký kůlový možná.
Já právě potřebuju... Tak jo, no. Blbec jsem měl vzít ten fragment a zdrhat. Já si prostě nedám pokoj a nedám pokoj a nedám pokoj. No a tohle prostě nejde sejmout standardně. Teď ho můžu krásně killnout. Snad teda. A nebo taky ne. No ale jakož oni tady ale kecají, tak já bych se vlastně mohl na dně dostat pomocí toho sloupu, že jo? No, teď pojď, dělej. To je on čo. Teď bych si mohl připravit píšťalu. No a doufám, že ho stihnu sejmout dřív, než on mě chňapne, že jo? Jo, nádhera. No a přitom je to tak jednoduchý. No jo, když čumíš kam nemáš, tak smůla, no. No a fragment je můj. Ani to nebolelo. No a teď už to tady můžu úplně krásně nahulvát a projet. Jen ať si to pěkně popadá. Tak, super. A hop. No, řekl bych, že tyhle krápníky asi budou padat. Tak nakonec ne. Co pak nám ukazuje mapa? Fragment dole, dobře. Jo, a tam se dostanu... jinudy. Pěkný, moc pěkný. Takže nakonec to tady je, to co jsem si myslel. Krápníky, který se urvou. naštěstí jsme přežili. Teď jsem se málem pustil a spadl do propasti. Chyba. Ohoho, pozor. No a kam teď? Jo, tohle bude muset být rychlá akce. Aj, no tak. Tam jsem zapomněl skočit. Nevadí. Faster, brás, faster.
Tak, hop. Aj, špatný, moc špatný. Tam ono se to začne hroutit všecko naráz a... No jde hlavně tam... No, tohle je hodně nepříjemný. Ale zvládl jsem to. No to teda bylo. Co pak máme tady? No, koukám fragment na druhé straně. Those counterweights seem to be the key to getting that door open. Dobře, protizávaží. Aha. Jo, počkat. No a doufám, že to tady zůstane aj. Jo, zůstane. Super. Teprve až teďka můžu na druhou stranu. Dobrý, naštěstí krápníky drží, nechci to zakřiknout. Asi jak Kerry. A tenhle ten taky určitě spadne. Je to všecko hrozně, ale hrozně těsný. Aha. Jo, tak tohle si spustím. No ale někde tady byl ještě ten fragment, že jo, takže... Ještě než půjdu... Jo. Seberu ho. No koukám, templáři už jsou tady. Wow, ale vypadá to tady pěkně. Tady je Sleeman. Ten asi dneska lehne. Dobrá. Chrámy předchůdců byly postaveny příslušníky první civilizace, jejich záměr byl dlouhou dobu nejasný, ale zdá se, že byly součástí nějakého plánu k odvrácení globální katastrofy. První civilizace nám v nich zanechala velká tajemství a znalosti, včetně zdrojů, síly, technologií a mnoha dalšího. No, už se to tady dává do pohybu, koukám. Dobře, koukám. To znamená přeskočit je. Jo, po tomhle se dá líst nahoru. Super. A tady se můžu krásně schovat. Tak, stoupni na to, to je ono. Počkat, teď mě něco napadlo. Pojď. Dobře. Tohle se mě bude líbit, dámy a pánové. Tohle se mě bude opravdu moc líbit. Ale nevyhlásil poplach, to je jediný plus. Aj, k sakru, tady je past, takže musím počkat, až mrkne dolů a půjde na druhou stranu. Se určitě ohlídne ještě. Nevohlídl se. Fajn, cápka jsme, dejme tomu, pobili, zkusíme ještě prohledat.
No nic, půjdeme tadma nahoru. Jo, a fešák se dal do pohybu. No jo, ty skripty. Ulalalala. Musíme dát frajerskej sklus. Jo, zandali jsme to dobře. Nahoře máme DNA. Mhm, klasika. Pak se dostaneme výš, výš, výš a výš. V podstatě takovej malej výtah. Mohl bych jít doprava, ale ještě ne. To až teď konc. Tak, pust se. To je ono. Jo, to ještě přijdete. Ale no tak, no teď to nestihnu zase, ach jo. A hop. No, moc pěkně je to udělané. Aha. Helix už je naplno. No a můžeme jít. Tamhle kouká máme fragment. Čekaj, ten je někde pode mnou. To je divný. Jo, tady je fragment. Nebo to znázorně tam ten vzadu. Tak já nevím, asi z toho jalovej. To bude asi podle mě ten vzadu, akorát je blbě naznačený. Uvidíme, až ho zeberu, no, tak jako doufám, hele. By bylo pěkně napitel, kdybych tady při nějaký týhletý přelejzačce nějakej vynechal. Teď se pustit nemůžu, protože to by znamenalo finish. Tam 100% žádnej byl být nemohl, protože tam jenom lítaly ty sloupy nahoru a dolů, tam se dole nebylo čeho chytnout. Zkusím to schválně. No prdlajst, jo, je tady, normálně. No tak. Ale. V tom případě, na jaké úrovni jsem já? V tom případě se ještě vrátím. Já vím, že je to otrava možná, ale... Jestli opravdu ten fragment je někde tady pod touhle úrovní. Tady nahoře. Ten musí být normálně tady ve vzduchu. Aha. Ježišmarja, já jsou taky. No, tady se to taky blejská. Vidíte tu stěnu krásně tady? Jehehe, no jo. No jo, to je tak, když člověk nedává pozor. Já jsem si říkal, jestli se tady potom náhodou nedá slíst. A ono dá.
No, tak když tak si to zase můžete rychle přetočit dopředu. Ale ono tohle přelezení je relativně rychlý, takže žádný stres. Tak. No a jsme zase, kde jsme byli. No a zkusíme frajera nalákat. No, se mě asi jen tak nepovede. You stop, assassin! Ty bro, to si děláš srandu. Tento teda šije docela hodně slušně. Jo, chodí až sem, to on se tam jenom zastaví. Mrkne dolů, takže úplně v klidu ho nalákám, to bude v pohodě. Tak, pojď za mnou, to je ono. No, co pak to tady máme dále? Nějaký fešáky, kteří tady rádoby hlídkujou. Jak se jich zbavit? Nějakou malou návnadu. A počkat, už to asi tuším, jak to udělám. Hop. Běž to tam prověřit. No, nalezeno tělo, to je sice krásný. Ale poplach jako... To jsem ale nezpůsobil já, že jo? Za to si můžete sami, no. Přesně jak říkal fešák. Bye bye. Mě by to nemělo sejmout. Frajerskej sklus to řeší. Wow, aha, pozor. Jo, tyhle stěny. Wow. No, pěkně je to udělaný. Dostali jsme se ke vstupu. Aleluja. Ale rozhodně za hodně špatný čas. Ježiš, 15.02, to si děláš srandu. 3 vteřiny. A mohl jsem mít aspoň jedno vylepšení. Jo, tady jde o to, že jsem se třeba zdržoval těmi úlomky animu, který teda sice mám všecky, ale na úkor vidíte čeho, takže v podstatě, když ji zopakuju za lepší čas, tak by to mělo být vyloženě v pohodě. A to snížení hlučnosti vraždy, jo, to je docela slušný upgrade, ten by se docela hodil. Každopádně načínat další vzpomínku nebudu, to si necháme zase až na další epizodku, pokud se vám samozřejmě tady líbila, však víte, palec nahoru, odběr a podobně. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Chronicles India se budu těšit. Čau.